Dobrý den a vítejte, já se jmenuji Lenka Malíková a zdravím vás z Brna. Dnešní video je speciální, doposud jsme vždycky natáčeli v zahraničí a dnes poprvé točíme v České republice. Vítejte v mém rodném městě. Přemýšlela jsem, kde začít naši prohlídku a napadlo mě Mahenovo divadlo, protože odsud většinou také začínají prohlídky Brna. Divadlo se zapsalo do historie jako první budova osvětlená elektrickými žárovkami. Doposud můžete vidět v divadle kousek tohoto elektrického vedení a žárovky, takzvané Edisonky. Divadlo bylo založeno v roce 1870 a původně se jmenovalo Divadlo na hradbách. Dneska nese jméno svého prvního dramaturga Jiřího Mahena, čili Mahenovo divadlo, ale my Brňáci mu říkáme taky Starý divadlo. Další velkolepou scénou je Janáčkovo divadlo. Pokud máte rádi operu nebo balet, tak si zajdete právě sem. No a my se už teď přesuneme do samého centra města. A jak jinak, než pěšky. Kostel svatého Jakuba Staršího, jeden z hlavních brněnských kostelů. Původně malý románský kostelíček, dneska velkolepá gotická stavba. Mistrovství tehdejších stavitelů dokazují také koleje a tramvaje, které tady projíždějí každých pár minut, přičemž kostel se zatřepe a stále stojí. Na své přání je zde pochován Ludvík Raduj de Suš. Pod jehož velením se Brno ubránilo švédskému obléhání generála Torstenstona. V roce 2001 probíhal kolem kostela archeologický výzkum a ten odhalil rozsáhlou kostnici. Odhaduje se, že počet pohřbených je více než 50 000 a její velikost je udávána jako druhá největší v Evropě hned po pařížských katakombách. My jsme právě došli na náměstí Svobody neboli Svobodák, což je hlavní náměstí a taky živý střed města. Koná se tady spousta akcí a je tady spousta zajímavých objektů, takže se na ně jdeme podívat. Náš hodinový stroj, nesprávně označovaný jako orloj, byl od počátku terčem posměchu. Prosím vás, je to patrona, je to úplně jasný. Připomíná odolání města švédskému obléhání. Stál 12 milionů korun, má 6 metrů a je z černé žuly. Nejenom nábojnice, ale taky tyto paláce upoutají vaši pozornost. Dům pánů z Lipé, Kleinův palác a dům u Mamlasů. Jeden z nejkrásnějších paláců v Brně je dům pánů z Lipé, takže když tady budete, tak se určitě nezapomeňte podívat dovnitř. Tak jsme viděli dům pánů z Lipé a jdeme dál. Dominikánské náměstí se dříve jmenovalo Rybí trh. Uvidíte zde novou radnici a také kostel svatého Michala. V nové radnici sídlí primátor a magistrát a na velkém nádvoří si prohlédněte renesanční schodiště. Socha Jošta Lucemburského na Moravském náměstí taky stojí za bližší zkoumání. A teď bych navrhovala, že se půjdeme podívat na starou radnici.
Stará radnice v Brně je nejstarší světská budova ve městě. Počátky její stavby sahají až do 13. století a pojí se k ní hned 4 pověsti. O pokroucené věžičce na portále, která jako by chtěla ožít, o zazděném radním, o brněnském draku a o brněnském kole. Na Staré radnici najdete také naše hlavní infocentrum. A teď navrhuju jít se mrknout třeba na věž Staré radnice. To je schodu. Výtah tady nemají. A jsme nahoře, 173 schodů. Jdeme na to. Katedrála svatých Petra a Pavla a pod něho je zelený rýnek. Já mám vždycky šílený strach, že mě spadne mobil dolů. Ze Staré radnice je to jenom malý kousíček na Zelňák, neboli na Zelný trh. Od pradávna se tady prodávalo ovoce a zelenina a je to taková srdcovka pro Brňáky. Uprostřed náměstí je kašna Parnas, jejímž autorem je Johann Bernhard Fischer z Erlachu. Má znázorňovat jeskyni, jež střeží Herakles a na řetězu má psa Kerbera. V Brně je spousta skvělých cukráren, kaváren, posezení a restaurací a za docela dobrý ceny. Takže já vám nebudu žádnou doporučovat, ani vám neprozradím, ve které teď sedím já, protože vy si vyberete sami, každý podle svého gusta a určitě se nespletete. Co by to bylo za návštěvu Brna, kdybychom vynechali Petrov? Katedrála svatých Petra a Pavla, my tady říkáme taky Petrov, je bazilika románská ze 12. století a dneska nádherný gotický kostel, gotická katedrála, no a současně také sídlo biskupa brněnské diecéze. V roce 2009 nás poctil svou návštěvou papež Benedikt XVI. A na počest jeho návštěvy byl postaven tady tento kříž. A z Petrova máte taky bezvadný výhled na naše kouzelné vlakové nádraží. Denisovy sady jsou moc příjemný park, kousek od centra města, ale zvažte, jestli sem potřebujete jít po setmění sami. Za mnou je hrad Špilberk a my se tam teď jdeme podívat. Vítejte na Špilberku. Hrad byl založen ve 13. století a v 18. století byl přestavěn na obávané vězení. Byli tady vězněni například baron Trenk nebo Václav Babinský. Dneska na Špilberku sídlí muzeum, pořádá se tady mnoho různých akcí a výstav a já moc doporučuji, neopouštějte Brno, aniž byste se podívali do kasemat.
Pokud máte tak půl den navíc, tak si zajďte na Brněnskou přehradu, na Prýgl. Dejte si pivo, něco dobrýho k tomu a sedněte třeba na loď a zajďte až na hrad Veveří, anebo až do Veverské Bytýšky. Na co jsou Brňáci hrdí? Máme tady například památku UNESCO a tou je chlouba funkcionalistické architektury Villa Tugendhat. Architekt Ludvík Mies van der Rohe dostal volnou ruku, a to i včetně otázky financí. A tak vzniklo unikátní dílo spojující zahradu a obytné prostory, které napodobují i dnešní architekti. Výjimečnost vily spočívá také v tom, že většina staveb, které van der Rohe v Evropě vytvořil, byla zničena. Vilu Tugendhat rozhodně zařaďte do svého programu a nezapomeňte si včas udělat rezervaci. Poznáváte melodii? Ano, ano, Beethovenova Óda na radost. Melodii si vzala za své naše Kometa. Náš skvělý hokejový tým, kterýmu tady fandíme prostě všichni. No a ještě hantec. Tak pojďme se zeptat třeba této paní, jestli hantecu rozumí. Dobrý den, paní. Paní, prosím vás, dobrý den. Paní, můžeme se na něco zeptat? Aha, asi nás neslyší. Tak počkáme. Dobrý den. Paní, prosím vás, vy jste z Brna? No, jo, já jsem z Brna. Já jsem rozená Brňačka. Ne? No. A mluvíte tady brněnským hantecem? Hantec. No jako zbytek republiky hantec nekóří. Brno je ale špica štatl. No tak betálný je třeba houpnout na šmirgl a valit na prýgl a loupat tam baterkama po borcách. No tak jako aby to nebylo na budku, tak se můžete nafutrovat guldinem a vymlasknout k tomu jednou škopka. No a pak zase do hokny a vybouchat tam nějaký chechtáče, no. No zdar, ne? No kilové škopík něvem, kilové škopík. No, kilové škopík zelí. Jo, jo. Tož dondí. Čau, dar. Dar. Zdarec! Chceš něco nalít? Ne, jste moc hodná, děkujem. My už radši půjdem. Nashledanou. A pokud jste se dokoukali až sem, tak pro vás mám bonus. Nejkrásnější vyhlídku v Brně. A zatím je zadarmo. Ale objevit si ji musíte sami. A když se budete pozorně koukat, ve videu najdete nápovědu. Vaším úkolem bude najít Švancův palác, což je název domu, který se už pro tento dům používá. Vyjedete výtahem nahoru, vyjdete po schůdkách a pokocháte se nádherným výhledem na celé Brno. V Brně je spousta památek, málo turistů a slušné ceny. Přijeďte, budeme se na vás těšit, nezapomeňte si zatrhnout odběr a zase někdy příště. Na viděnou.